Děti utíkaly přímo do náručí. Milovala je. Každý den je s radostí vyzvedávala ve školce a později, když začaly chodit do školy, brzy vstávala, aby jim udělala svačinu. Byla to skvělá matka. Jmenovala se Petra. Jak roky plynuly, děti rostly. Nikdy nevynechala ani jednu jedinou událost, ať už to byly svátky, narozeniny, Vánoce, anebo besídky. Chtěla pro ně jenom to nejlepší a záleželo jí, aby spolu drželi jako rodina. A z jejich dětí vyrostly úspěšné a šťastné osobnosti. Jednoho dne, o 11 let později, se řeklo, že jim udělá překvapení a pojedou společně nahoru. Všechno připravila, domluvila a už jenom čekala, až se vrátí ze školy. Petra na ně volala, miláčci, mám pro vás dárek, pojďte k večeři, než to vystydne. Z vedlejší místnosti se ozvalo. Dneska ne, mami, za chvíli mám sraz s kámošem. A dcera dodala, co zase chceš, dej mi dneska pokoj, nemám náladu. Petra tam stála jako opařená. Byla z toho fakt smutná. Snažila se, jak jenom mohla. Půl roku na to její dcera potřebovala koupit něco v nákupáku. Protože ji měla její máma opravdu ráda, nabídla se, že ji tam ráda sveze. Když nasedli do auta, dcera jí povídá. Můžeš na to šlápnout? Večer mám rande, ať to stihne, maseme, co neví je zpátky. Petra se nadechla, aby si zachovala klid, a už auto startovala. Dcera se do ní ještě více obořila. Ty jsi nějaká zpomalená. Takhle to fakt nestihnu. Jak týdny plynuly, dostalo se časem i na stěhování a její děti už byly na univerzitě a v jejím domě vládla taková smutná atmosféra. Večer si zapálila svíčku a procházela jejich fotky společné z dob, když byly její děti ještě menší. Vzpomínala, jak si s nimi hrála na schovku a po dlouhých večerech zase hrála Pexeso. Když se spolu smáli, jezdili na výlety a starala se o ně. Vyfotila jim něco z toho a připsala do zprávy, že na ně myslí. A jak se mají, že by ráda je teďka o víkendu viděla. Přišla jí otcina odpověď. Promiň, nemůžu. Mám toho moc, možná až za měsíc. A za chvíli zpráva od dcery. Mám teďka jiné plány. Jiný život, tak už nežij v minulosti. Kdyby jenom v tu chvíli věděla, co napsala. Další týden už stály její děti v černém na jejím pohřbu. Před rokem totiž onemocněla Petra rakovinou, ale nechtěla s tím svoje děti zatěžovat, protože věděla, že toho mají hodně a státnice se jim blížily. Bohužel těch už se nedožila. Odešla navždy z tohohle světa. Když ji dávali toho dne poslední pomazání, její dcera si uvědomila, co udělala. To jediné, co jí máma totiž měla, byly oni dva. Jen na nich záleželo, milovala je, žila pro ně. Jenomže když nemáš pro koho žít, všechno se urychlí, protože už není žádný důvod, proč tu déle být. A tak ani potok slz už to nemohl zvrátit. Už byla v nebi. Každý z nás v životě zažil, nebo zažije moment, kdy mu odejde blízký člověk. To jediné, v čem je dobré se ujistit, je to, že to nebude protnuté hořkostí a lítostí, co jsme mohli udělat, ale neudělali. Znám tolik lidí, kteří si pak uvědomili, že jejich poslední slova k milovaným a blízkým nebyla jenom vlídná a láskyplná, ale naopak zraňující, negativní, trýznivá, anebo bez náznaku zájmu, lásky a úcty. Přitom zvláště ti, kteří nás vychovali, nám věnovali mnohdy tolik času a úsilí, že už jenom z principu si naše vděčné chování právem zaslouží. Matky obětovaly mnoho probdělých nocí proto, aby jejich děti mohly mít úžasné dny. Obětovaly mnohdy spánek, aby jejich děti mohly spát sladce. Obětovaly jindy i svoje zdraví, aby jejich děti mohly růst. A někdy i sami obětovaly sebe, aby jejich dítě mohlo žít. Ona nikdy neřekne, že je unavená, když si její dítě chtěli hrát. Nikdy neřekla, že má hlad, než je nakrmila. Nikdy neřekla, že potřebuje od nich klid, když si užívala jejich dětský řev, pláč i smích. Nikdy se nestěžovala, vždycky se starala. Důležité je tak pochopit, že když častokrát nemáme tolik času, kolik bychom si představovali, vždycky bychom alespoň část toho, co máme, měli dát těm, kteří nám ho už tolik věnovali. Je to energie, která by měla být vyrovnaná na obou dvou stranách. Vzpomeňte na to, že mnohdy i vaše mámy měly dost práce, ale zároveň se starly o vás i při práci.
A i když vám možná přijde, že nemáte čas ani na telefon, věřte, že v tu chvíli, když jim zavoláte, to hnedka zvednou a jsou v tom okamžiku s vámi. Říká se, protože mateřská láska je tou nejsilnější láskou na světě. A ve skutečnosti nás naše pravá matka nikdy nemůže přestat milovat, i když ji nebudeme mít rádi sami. Je to totiž pouto, které nelze zničit. Je bezpodmínečná. Bezpodmínečná. A tak matky milují svoje děti, i kdyby byly ty nejošklivější na světě. A nikdo se nechtěl na ně ani podívat. Jejich máma je s láskou bude vždycky pozorovat a nemůže se jich vynadívat. Pamatujte na to, že vždycky můžete najít jinou práci, jiné přátele, jiný dům. Ale nikdy, nikdy nenajdete druhou opravdovou mámu. Dostali jste jenom jednu jedinou šanci pro to ji dokázat milovat tak, jako ona miluje právě vás. Naše matky nás neopustily, když jsme byli malí. Neopustme je proto ani když jsou oni nyní starší. Čest a sláva jim. Zaslouží si to. Lásku přeji vám všem.